Starosta Vladimír Ždáňský. Stražovic. Ja to viem, ze Stražovic, ktorý je vedúci umeleckým zboru. Takže pri to budete príští rok organizovať vy zas tam u vás? Protože už se stalo to, že už se to udělalo ve všech dědinách, tak už jsme na řadě. Zás to už bude druhé kolo prakticky. Bude druhé kolo. Takže prakticky tu třetí sobotu v květnu zas to budeme organizovat u nás. A oficiální název této akce je jak? Setkání mužských zborů Ždánska. Ždánska. Nebo Hanáckého Slovácka, protože my jsme tady kolem Kyjova jako tak rozumíš, takže to je Ždánsko nebo Hanácký Slovácko. Takže... No a bude nějaké překvapení? Uděláte nějaké malé překvapení? Guláš divočáka v každém případě bude. Takže to tady nemají? Ne, nevím to. Kde to tam bude? To slibuješ na kameru? Ano. Starosta, to slibuješ na kameru? Ano. A ještě budeš ve funkci v té době, takže no, nemůžeš cigánit. Pokud tam budu, rozumíš, víš teďka, jak to teďka chodí, že? Ano, ano. Takže a teďka se vás čeká, váš sbor? Ty, co nás čeká? Příští neděli ráno v Buchlovice. No tam pojedu také se podívat na vás. No to máme 9. června máme zpívání u cimbálu u nás. Tam máme Javorník, Lanžot, Archlgofami. Potom máme 4. srpna Osuské, tam máme družbu se Slovákama. Potom máme... Já už nevím. To stačí, je toho moc. Tak nech vám to zpívá. Nech vám to zpívá, vítaj.